se jak stal, a byl velký rozdíl mezi tím, když se třeba měl občas nějaký aktivní dobrodější lze, a když se přišel proti Bukucionálu, byl silnější nebo něco takového. No tak to není ani o tom, jestli někdo silnej nebo ne, to spíš jde o to, jako, o to, kolik ten člověk jako vydrží. Tam, člověk může mít 70 kg a může být silnější než kluk, co má třeba 110 kg, takže tam to není to i o svalech, tak je to o tom, jak se bude robit. A který jsi ty? Ten bílej. Ten bílej, co dostává. Špatnej to, špatně nebruší. No. Když jste po tréninku, bolí vás nohy vždycky. Thank you.